Já to jenom tak sbírám, že se mi jako to líbí, jo, tak se vždycky nějaký je. Syn tam byl před dvouma rokama, tak mě dovedl. No tenkrát takovýhle lidi nosili ruky, no, měli, neměli takový vydření jako my. Akční nabídka. Thank you.
Na ještě u mamice stěla, že ne do Olomouce, nebo kam jste byla, Tady už se chystá na pódium aparatura, protože už se to skládá. Večer tady je vystoupení skupiny Katapult. Večer tady bude Katapult. Tam už je zázemí pak venku, ještě jsem šel ven a tam v tom, to je zázemí Katapultu a tam je pan Říha v tom obytňáku.